Takže nakonec ta repatriace tohohle člověka vyšla na nějakých 2,5 milionu. Přímý rezervace přes vlastní web je ta cesta. Konečně jsme se dostali vlastně k někomu, kdo je vizionář. Tam poskytneme nejlepší servis, ale nemocnici tam postavit neumíme. S respektem, ale ve smilování. Nejvíc vy jako hotely, penziony slyšíte na to řešení těch nepříjemných událostí. Zvyšuje se napříč trhem průměrná cena za přenocování, i obsazenost, i běžný smrtelník, kdo se nepohybuje v cestovním ruchu, vnímá, že teď se hodně mění majitelé hotelů, prodávají se hotely. Vítám vás u dalšího Welcome Drinku, co se mě týče nejlepšího podcastu o digitalizaci hotelnictví na světě. Nejdřív bych vám rád všem poděkoval, že jste si našli čas si nás poslechnout, něco se naučit a posunout svůj hotel k další hvězdičce. S Ondrou Matyáškem a Honzou Grolem si dneska budeme povídat o tom, jak je to vlastně se stornem. Jeden z našich hostů je generální ředitel hotelu Olšanka a ten druhý specialista z Evropské pojišťovny. Odborníci na slovo vzatý. Vítejte u Welcome Drinku. Si jako představuju, že v tvém pracovním týdnu a dni musíš udělat docela hodně jako rozhodnutí, které mají dopad na jako spousta lidí v tom hotelu. Jak k tomuhle přistupuješ? Máš na tohle nějakou jako taktiku? Jdeš přes ty videa a přes YouTube jako doktoři, zkontroluji si, jakou mají diagnózu a pak jim jdu říct, co si myslím? Nebo Ne, tomu bych se rád vyhnul, když jsem taky slyšel podobný jako vtipný historky, ale jakoby já mám to štěstí, že mám fakt dobrý tým. Toho nejužšího vedení našeho širokého hotelu, který je od velkého kongresového centra po sportovní centrum, takže není to pouze hotel. Takže je strašně důležitý tohleto řešit přímo s mýma kolegama, který jsou šéfové těch jednotlivých úseků. Takže jako já nesnažím se rozhodnutí udělat během vteřiny, chci to s nimi vždycky probrat a myslím si, že jakoby to je záruka dobrého fungování týmu. Jak si vybíráš lidi do týmu? Paradoxně teďka ten náš tým je ustálený. Jo, takže jsou to lidi, kteří jsou profesionálové, zkušený, takže musím to zaklepat, že v současné chvíli náš tým jakoby se nemění. Nemáte pak jakoby problém s tím prosazovat nové věci? To hotelnictví někdy bývá často jako velmi konzervativní. Na druhou stranu tak velký hotel, jako je ten váš hotel, myslím, musí jít pořád jakoby dopředu. Bojuješ s tím, že musíš prosazovat nový nápady? Nebo se toho nebojí ten tým? Jakoby těch nápadů je strašně moc. To si myslím, že všichni, kdo tady my tři sedíme, tak jako hýříme nápady. A strašně to člověk musí klást důraz na to, aby to ten tým vzal. No, takže myslím si, že je velký umění tomu týmu prodat a pokusit se, aby to vzali jako za svoji vlastní myšlenku. Tomu se ještě dostaneme, to je důležitý téma, ale teď bych se chtěl ještě zeptat tebe, Honzo. Jaký výzvy jsou teď nejčastější u cestovních kanceláří? Řešej jako něco konkrétního? Věřím, že teď ta situace od covidu je jako hodně dynamická, mám pocit, že se to jako mění. Je to tak, chtěl jsem říct naposledy řešili covid, ale to je samozřejmě jako nějaký jako 2-3 roky zpátky, ale vždycky samozřejmě něco přijde. Teď je to většinou se to týká třeba letadel, to znamená mění termínu zájezdu, mění leteckých společností, s tím třeba u nás souvisí změna reagování na to změnou třeba termínu cestovního pojištění. Jsou to různý trable, jakoby typu minulý rok, většinou v té sezóně jsou to třeba nějaký požáry v Řecku a tak dále, kdy samozřejmě se obrací i na pojišťovnu, protože ty lidi řeší zavazadla, který museli nechat v hotelech a tak dále. U nás se to samozřejmě týká tím, že jdeme úplně do hlavní sezóny, i když dneska už ta hlavní sezóna je trošku má obroušený hrany, protože ty lidi hodně cestují do exotiky a tak dále, ale stále nejvíce lidí vycestuje v tom červenci, srpnu, takže je to hodně o asistenčních případech, kdy samozřejmě to řešíme i s asistencí, to znamená, to jsou ty problémy těch lidí v rámci zahraničí, kdy je to jednak nárůst těch počtu těch běžnějších věcí, ale samozřejmě řešíme i ty komplikovaný případy, takže čím dál tím více cestují starší lidi do zahraničí a s tím jsou pak spojeny i ty diagnózy, které samozřejmě vyžadují nějakou větší péči té naší asistenční služby, protože naše pojišťovna má vlastní asistenci, která dělá jenom to cestovní pojištění, takže tohle je.
Našel bys něco, co ses jakoby od covidu doteď jakoby naučil? Jakoby, co ti jakoby přišlo, že jako něco novýho, jako že něco jste museli začít dělat jinak třeba? Myslím si, že nás to naučilo jakoby čas být připravený jako na změnu, reagovat rychleji. To si myslím, že je ta největší, to je asi ta největší jakoby změna, že dřív nám přišlo, ty věci byly víc jako ustálený. Dneska samozřejmě každý jakoby je dynamický, je potřeba reagovat na ten trh. Teď samozřejmě ta situace vypadá jako, že se sklidnila. A na druhou stranu paradoxně ten covid tomu cestování, to asi Ondra může potvrdit, neskutečně prospěl. Ty lidi v podstatě bych řekl, že mají ty hodnoty, trošku se jim posunuly od těch majetkových věcí, nekupuju si třeba nový auto, ale jedu 2x, 3x na dovolenou, takže to určitě jakoby přines jakoby covid to, že ty lidi chtějí cestovat, baví je to, váží si podle mě toho, že mohli cestovat, protože podle mě najednou, když člověk zjistí, že jsou zavřený hranice a nemůže nikam, tak o to víc pak někam chce. Češi jako vždycky byli stateční, takže cestovali v rámci toho, kdy třeba ostatní země necestovali, když to srovnám s německým trhem, tak v Německu ty lidi opravdu jako dbají těch pokynů, což pro ty subjekty působící v tom cestovním ruchu samozřejmě je horší varianta, protože když jim řekli, teď budete doma, nikam nepojedete, tak opravdu nikam nejeli, když to Češi cestovali a tam se projevila ta jakoby dynamika toho českého trhu nebo ten schopnost reagovat, být na to připravený, vymýšlet varianty, kam ty lidi povezeme, kam ty lidi můžou cestovat, komunikace s těma dodavatelema těch služeb. Neskutečně pak vidět, že některé země se jako zavřely a do dneška tu ztrátu dohání, když třeba v Maledivy, který se k tomu postavili, takže nějakým selským rozumem tu situaci vyřešili a ty hosty byli vlídní, milí a nechali je tam jezdit, tak samozřejmě dál z toho profitují, protože ty zákazníci se naučili jezdit. Takže já bych řekl, jako největší věc, jako je reagovat na změny a být dynamický a nebejt jako v tom zarytě, což bylo vidět třeba porovnání těch našich trhů, jakoby já bych řekl Německo, Česko, kde Česko se s tím vypořádalo v tom cestovním ruchu určitě lépe. Ondro, dá se připravit na jakoby krizové situace a nečekané události? Tak určitě do nějaké míry ano, ale na to vlastně, co nás potkalo, tak si myslím, že se na to připravit nedalo. Spíš šlo o nějakou profesionalitu těch lidí ve vedení hotelů, si myslím, protože bylo doopravdy potřeba reagovat ze dne na den, uškrtit to, co se dalo nákladově. Strašná výzva bylo samozřejmě, co se týká personálu, jak ho udržet, jakým stylem. Nám naštěstí se podařilo udržet 98% lidí asi. Nemuseli jsme nikoho propustit, což byla obrovská výhra a strašně to pomohlo samozřejmě při tom rozjezdu, protože lidi v cestovním ruchu, samozřejmě myslím, že to jako je přenositelný do jiných odvětví, ale konkrétně v tom cestovním ruchu jako v podstatě si myslím, že jsou to nejdůležitější, co ten hotel má, protože utvářejí tu atmosféru. Samozřejmě je super, když má hotel nový nábytek, vymoženosti, hezký záclony, ale prostě bez těch lidí podle mého názoru to nejde. A když člověk má jako profi, vyškolený personál a dokáže si ho udržet, tak to je obrovská pomoc a my jsme měli to štěstí, že se to podařilo u nás. Přineslo to ten covid a ta pandemie do pojišťovnictví nějaký nový trendy? Jako něco, co předtím bylo třeba nemyslitelné? Tak určitě jenom to, protože my jsme pojišťovna, která je vlastně čistě závislá na tom cestovním trhu. Nemáme vlastně jiný produkt, který by to nějak jako vykompenzoval, nepojišťujeme auta, domy. To znamená, pro nás třeba zásadním bylo vůbec pojistit to riziko pandemie. Protože jestli jste někdy se podívali do pojistných podmínek, co tam je, tak hlavní výluka samozřejmě jsou tyhle ty hromadné věci typu války, pandemie a tak dále, protože samozřejmě těžko takovýhle náraz jakýkoliv soukromý subjekt nebo i stát může vstřebat a nám se vlastně podařilo v době toho covidu vlastně pojistit ty základní rizika na ten covid, ať už to bylo třeba onemocnění tím covidem v zahraničí, což vlastně tím jsme i podpořili ten cestovní ruch, protože samozřejmě bez toho pojištění na ten covid by ty lidi se obávali cestovat do zahraničí. Covid z hlediska léčení je jedna z nejdražších nemocí, která může být, protože ty lidi, všichni si to ještě dobře pamatujeme, pokud ten covid nedopadne dobře, tak ty lidi hodně často jsou dlouhou dobu jakoby vlastně
vlastně na jednotce intenzivní péče nebo na ARu a pobyt prostě měsíc na ARu v Americe jde do milionů, ne-li desítek milionů, to znamená, že je to velmi drahá nemoc. Nám se podařilo přemluvit zajistitele, to znamená, získali jsme ten produkt, včetně pojištění storna, to znamená i předtím, kdy klient třeba odjíždí na tu svoji dovolenou, se mohl pojistit, kdyby onemocněl covidem a hlavně na to především v tom zahraničí, pokud by se něco stalo. A měli jsme tam řadu jakoby složitých případů, měli jsme i klienta, například třeba na Aljašce, nebo klienta na Antarktidě, kde jsme ho dostávali vlastně jako nemocného. To byl mladý kluk, tomu bylo 15, byl tam s rodičema na takovém zážitkovém výletě, kde jsou jakoby iglu, kde jste 14 dní na Antarktidě a onemocněl a vlastně ta letecká společnost, když nebylo mu nic strašného, tak ho nevzala. A museli jsme nechat přistát letadlo. My jsme mysleli, že ho budeme repatriovat klasickým malým letadlem, ambulancí, ale tam vlastně ty dráhy přistávací jsou jako ve vlastnictví soukromých osob a protože on potřeboval dostat domů nějaký vlastně pytle s odpadkami, tak nám řekl, že jediný, čím nás nechá přistát, je velký Boeing, takže nakonec ta repatriace tohohle člověka vyšla na nějakých 2,5 milionu, jenom to, že jsme vlastně museli přistát velkým letadlem na Antarktidě a dostat ho zpátky do Čech a říkám, tam byl paradox toho, že vlastně jemu nebylo nic vážného, ale prostě byl pozitivní a tenkrát, on už si to asi člověk nepamatuje, ale tenkrát samozřejmě jakákoliv pozitivita vás vyloučila z dopravy. Řešili jsme samozřejmě i karantény v rámci hotelů a tak dále, protože opravdu nebylo jednoduchý pak třeba toho nemocného člověka vůbec někde ubytovat a vyřešit to. Ondro, jaké podmínky má 4hvězdičkový hotel? Tak tam v podstatě jsou dvě možnosti, jak si člověk u nás může udělat rezervaci, což je vratná, nevratná rezervace. U těch vratných tak my máme 48 hodin před příjezdem ještě bezplatné storno. Myslím si, že napříč trhem nejsme nějaká výjimka. Jsou hotely, které jsou třeba trochu přísnější, že to může být třeba až 5 dní, týden před příjezdem. My jsme zvolili těch 48 hodin, protože z naší zkušenosti ten klient dneska chce mít trošku flexibilitu, řeší se objednávání pokojů na poslední chvíli, v řeči naší hoteliérů na poslední chvíli není 24 hodin, ale třeba 3 týdny, měsíc před příjezdem se ty hotely plní z těch online rezervací, takže když potom jakoby probíhá ta výběr ze strany hosta, tak si myslím, že tohle je jeden z faktorů, který je hodně zásadní, protože ten klient dneska chce mít flexibilitu a chce mít tu možnost v podstatě, kdyby náhodou něco nebo kdyby změnil svůj názor na tu cestu, tak aby měl možnost to bezplatně zrušit. U nás musím říct, že třeba ten poměr vratných a nevratných rezervací je nějakých 60:40 cca, 70:30, záleží na období toho roku, ale co jako si myslím, že se nám daří a že se snažíme je s všemi možnými prostředky dostat klienty na rezervaci přes náš web, protože tam ty čísla jsou výrazně lepší. Jo. Tam my se dostáváme třeba na ten poměr vratná, nevratná, tak těch nevratných je i přes 50%. To samozřejmě je potom strašně ulehčuje plánování, jistotu toho biznisu a i co se týká těch počet storen, tak my jsme v podstatě přes náš web jsme na polovině počtu storen tomu, co je třeba přes Booking nebo OTAs. Museli jste nějak, nebo měnili jste nějak storno politiku s nástupem Bookingu a těchto těch platform? Nebo jste si drželi vzhledem k mému věku už pamatuju jenom Booking. takže jakoby k nějaké změně došlo, museli jsme to vyladit a i tady zmiňovaná situace před 3 rokama, kdy to byla jako divočina, co se týká storen, tak tam samozřejmě jsme to ustálili na těch 48 hodin a musím říct, že třeba někdy jsme jako možná moc hodný na naše klienty a občas vycházíme vstříc, samozřejmě i když třeba je to mimo ty podmínky. Jestli se můžu zeptat, je Booking ten největší přísun jakoby od vašich hostů k vám? Nebo je to i třeba B2B?
Jakoby. My jsme zvláštní hotel v tom, že máme velkou kongresovou část, prostě kongresový sál pro 600 lidí až, to je jako taky velký zdroj našeho biznisu a taky jsme zvláštní v tom, že máme na pražský hotel velký procento české klientely. A v tom je ta zvláštnost, že tyhle ty Češi, který nás strašně podrželi, třeba co se týká covidu a jsme rádi, že nám jsou věrní a že mluvíme stejnou řečí jako oni, tak pořád máme strašně velké procento rezervací napřímo, telefonicky, e-mailem, takže kolegyně, kolegové dennodenně prostě odbaví strašně moc e-mailů. Není to úplně ta jednoduchá práce, že by to samo padalo do toho PMSka, takže to se bohužel neděje, nebo v tom, že je to těžší odbavit, ale je to zase super v tom, že sice Booking je u nás number one, ale těsně v závěsu jsou hned ty rezervace napřímo. Ať už to vezmu třeba i do toho započítám náš web, nebo přímo tohleto telefon, e-mail. Takže jako to je skoro 50-50. Pak jako cíl našeho hotelu nebo i našeho týmu je to, aby jsme prostě diverzifikovali prodejní kanály. Takže vzhledem k naší velikosti máme i hodně partnerů, cestovních agentur. Zařizujete si vypojištění storna? Zařizujeme, jsme v kontaktu s týmem ERV, takže si myslím, že jako v podstatě během chvíle to spustíme. Mě třeba zajímalo, jaká je zpětná vazba od hotelu nebo penzionu na tenhle produkt, protože to je relativně novinka pro nás. Tak jak se na to dívají? Já musím říct, že my pojištění jakoby storna u hotelů už nějakou dobu jako pojišťovna nabízíme. My jsme tady ten trend převzali jakoby ze západní Evropy, z Rakouska od kolegů, kde je velmi úspěšný, zejména protože oni mají tu alpskou oblast velmi velkou a tam vlastně dneska téměř každý penzion nabízí tady tu možnost této služby. Ale co se vlastně týká ten, řekněme, game changer jakoby v angličtině, je ta věc, že dlouhou dobu jsme přemlouvali bukovací systémy, aby takovouhle službu zahrnuli, protože přesně tohle je to, co je důležitý. Jakmile vy byste tu službu museli sjednávat mimo, dali bychom vám nějaký přístup do nějaký naší B2B aplikace, bylo by to třeba na recepční a pak by jakoby se doptávala, hele, chcete pojistit a šla by někam do naší B2B aplikace, tak v ten moment samozřejmě máme partnery, máme dlouhodobý partnery, funguje to hezky. Ale samozřejmě dlouhou dobu právě byla chybějící jakoby subjekt nebo nějaký bukovací engine, který by takovouhle službu zahrnul, a to právě Bukolo udělalo. Myslím si, že je to věc, která najednou jakoby to odšpuntuje a už dneska máme jako desítky hotelů s Bukolem, který tu službu nabízejí a samozřejmě to je přesně to, ta digitalizace, kdy jednoduše vy řeknete, hele, nám se ta služba líbí, my v podstatě zapneme čudlík a vy tu službu máte zobrazenou, jednoduše mezi sebou podepíšeme jednoduchou smlouvu o obchodním zastoupení a můžete to pojištění klientům jednoduše nabídnout a všechny ty 3 subjekty vlastně mají jednoduchou možnost, jak takovouhle věc celou zprocesovat a pak už vlastně to nikomu nezabírá žádný čas, takže teď vlastně bych řekl, že jakoby konečně jsme se dostali vlastně k někomu, kdo je vizionář a takovouhle ty služby je podporuje doplňkový a dává to smysl. Můžu? Klidně mě na tom produktu právě zaujalo, no to, proč jsme se rozhodli, že ho budeme využívat, tak je ne asi to, že bychom viděli to, že jako na tom v uvozovkách zbohatneme, ale jako já to vnímám jako strašnou pomoc třeba v tom, že jak jsme velký hotel, mnoho rezervací, tak nám přesně jako odpadne složitá argumentace s naším klientem a jakoby hledáme vždycky tu hranici, kdy bojovat za nás, za hotel a kdy pořád ještě jako vyjít vstříc klientovi a v momentě, kdy dostane přesně tuhle službu, tak si myslím, že jako je to velká pomoc hlavně v tomhletom nepříjemným argumentačním boji. Musím říct, že my i ten argument s těma provizema máme někde jako jeden z poslednějších, řekněme. Je to samozřejmě nějaký dodatečný příjem, ale myslím si, že nejvíc vy jako hotely, penziony slyšíte na to řešení těch nepříjemných událostí s těma klientama, protože si přesně dokážu představit, jak ten klient, když se mu nechce volá, vymýšlí, že mám někde nemoc a tak dále. Vy asi těžko si budete někde brát lékařský zprávě, řešit to s klientem, to určitě není vaše práce a takhle jednoduše můžete říct, hele, my jsme ti tu
tu službu nabídli. Myslím si, že jako dalším argumentem opravdu může být i to, že ta přímá rezervace nabídne víc takovýchhle služeb, kterou bych třeba u toho bookingu nedostal, takže to je další věc, že si nějakým způsobem jakoby zvětšuju procento přímých rezervací. Dneska je i trend family friendly hotelů, tak zase ta rodina s těma dětma jednak zaplatí za tu rezervaci určitě více, je na to citlivější, je to pro ně jako větší výdaj, než třeba pro nějakého business cestujícího, kdy to za něj zaplatila firma, takže je zase rodiny s dětma, který jsou na to náchylnější, samozřejmě na takovýhle nemoce nebo nepřijetí, tak zase je to důvod, proč takovouhle službu v tom rezervačním procesu zapnout a nabídnout jí klientovi. Využíváte vlastně to, že můžu dát flexibilnější storno podmínky, abych třeba získal víc jakoby zákazníků? Já si myslím, že je to jeden z faktorů, kde se láme chleba, když se člověk rozhoduje, jaký hotel si zvolí, jak už jsme to tady nakousli, tak každý hotel si zvolí jinak. To bezplatné zrušení rezervace před příjezdem a v dnešní době si myslím, že jako každá přidaná služba prostě zvýší tu možnost, proč si host rezervuje ubytování v tom konkrétním hotelu. A ještě to, co je prostě všeobecný zaklínadlo, ale je to pravda, tak prostě přímý rezervace přes vlastní web je ta cesta. Nižší provize, lepší práce s klientem, nemusí se potom řešit komunikace s klientem přes OTAčka, máte jakoby přístup k jeho e-mailu a můžete s ním pracovat jako v nějakém dlouhodobějším horizontu, komunikovat s ním velmi jednoduše, takže to je jakoby nějaká další jako ten kousek do skládačky, jak ho dostat na ten vlastní web. A není to pak třeba někdy škoda, když si prostě tady ten problém skováme celý za pojištění z hlediska třeba dlouhodobých zákazníků? Protože já mám jakoby zkušenost toho, že prostě když jdu za hotel a mám nějaký problém, jsem nemocnej třeba a zavolám jim, řeknu mi prostě, já jsem nemocnej, já vím, že už to nestíhám 48 hodin a hotel mi řekne, to je v pohodě, my to chápem, tady máte zpátky peníze nebo mi dají voucher, tak já do toho hotelu pak pojedu znova. Jo, protože vlastně mám jakoby tu přímou zkušenost, najednou to není nějaká pojišťovna, prostě, se kterou to řeším. Nebude vám to chybět trochu? Já si myslím, že to nebude chybět, jako asi by se to nemělo říkat moc nahlas, ale já si myslím, že jsme někdy moc hodný, co se týká těch storno podmínek, takže přesně jako vycházíme vstříc, nebo snažíme se vyjít vstříc, když to nejsou třeba ty úplně top termíny. To jakoby je nějaká taková naše politika, vstřícnost k našim hostům. A co se týká toho pojištění, tak prostě někdo je konzervativnější, někdo méně, takže pro ně je tam prostě tahle ta možnost. A v momentě, kdy jako ta konverzace s tím hostem někdy bohužel méně příjemná, co se týká storno podmínek, může dojít až do té fáze, kdy se budeme muset odkázat na to, že tam ta možnost byla, tak prostě víme, že tam můžeme šáhnout. No. Já tady možná ještě jenom to, já tady jenom zkusím ještě ten pohled, protože samozřejmě jedna věc je velký městský hotel, jakoby já zkusím jenom ještě ten pohled, když se bavíme jakoby s menšíma penzionama, s menšíma hotelama, který třeba nejsou městský, ale jsou na horách a tak dále, tak oni přece jenom tu sezónu mají kratší a v momentě, já nevím, v hlavní sezóně, když vemu, já nevím, Špindlerův mlýn je únor a nevíde ten týden třeba počasí, tak vy to berete možná ze svého pohledu, že jsem fakt čestný, že mi opravdu je špatně a nemůžu přijet, ale opravdu se pak těm hotelům, penzionům stává, že ty lidi si ty svoje diagnózy trošku vymýšlí a nechce se jim, protože vědí, že bude teď 4 dny pršet a samozřejmě pro ten malý penzion, hotel je to tohleto jako neúnosný, protože v ten moment mají třeba 50% storen a každý na ně tlačí, že on je ten stálý host a že on má tu nejhorší nemoc, která je a v ten moment jakoby opravdu to storno to elegantně vyřeší, protože může říct, hele, teď já jsem ti to nabízel a pokud si opravdu nemocný, tak si to mohl jakoby to pojištění koupit a vyřešit to na to pojištění toho storna, takže je potřeba vidět pak ještě jakoby ty zástupce jako opravdu těch menších penzionů, hotelů a nejenom v těch městech, ale hlavně třeba jakoby v rámci, já nevím, máme jižní Čechy, kam jezdí cyklisti a zase, když nevyjde počasí, tak ty cyklisti nedorazí, protože přemýšlí a spekulují, že by přijeli příští týden, protože už tam vidí, že bude sluníčko, takže i proto je třeba to pojištění jakoby úspěšný v tom Rakousku, v těch alpských částech, kde přesně s tímhle se potýkali a jednoduše se to dalo vyřešit tím pojištěním. Jak se říká ve sportu, s respektem, ale ve smilování.
Já si nakousnul docela zajímavou věc a to jsou ty větší skupiny a tohle je podle mě strašně důležitá jako část, kterou jsme ještě neprobrali a já bych ji s vámi rád probral. Mám takovou otázku na oba, klidně se přihlašte, kdo budete chtít. Ale jak řešíte storno podmínky pro firemní klientelu? Nebo třeba pro dlouhodobější rezervace. Jsou tam, je to opravdu jako individuální? Je to prostě klient od klienta? Nebo jakou politiku v tomhle třeba vedete vy, Folšance? Tam je potřeba si se na to podívat i z toho důvodu, že velká část našeho biznisu jsou kongresy. Mm-hmm. Tam jsou úplně jiné podmínky, než samozřejmě pro tu individuální klientelu. Tam se dostáváme do situací, i kdy třeba ten větší kongres je přes 50% naší kapacity. Mm-hmm. Takže tam ty storno podmínky jsou jasně dané, jasně vykomunikované, dlouhodobě dopředu, odstupňované po čase a funguje to velmi dobře. Jo, je to samozřejmě, jsme třeba přísnější na nového klienta, protože třeba ta důvěra tam ještě není, ale je to jako strategická záležitost pro běžné fungování hotelu, bez kterých se prostě neobejdeme, takže tam jsou storno podmínky zásadní. Co se týká třeba, jestli si narážel na klasickou korporátní klientelu, ubytování, tak tam to funguje na podobné bázi jako pro běžného hosta a snažíme se tam být jako velmi, velmi vstřícní, protože prostě to je biznis, který se opakuje, který je pro nás jako důležitý i třeba mimo sezónu. Jo, takže si myslím, že tam jako je na místě ta vstřícnost a individuální přístup, i když v podstatě ty smlouvy jsou identické pro všechny. Co jiný situace, kdy je potřeba zrušit hotel, který se dají předpokládat, praskne voda, přestane fungovat elektrika. Máte na tohle zavedený postup, jak to řešit s klientama a třeba jak to upravit do těch storno podmínek? Nebo jak tyhle situace řešíte? Tak teď se víme teda o storno podmínkách ze strany hotelu. Ano. V podstatě takové nepsané, možná i psané pravidlo a jako profesní čest hoteliéra je, že musí udělat 100% pro to, i když je tenhle problém, aby rezervaci toho hosta zvládnul. Mm-hmm. Když, nedej bože, ta situace se nedá zvládnout, tak si myslím, že každý jako městský hotel má jako v okolí nějaké partnerské hotely, kde se snaží udržovat dobré vztahy a bohužel, když dojde na nejhorší, tak musí zajistit prostě plnohodnotné ubytování v hotelu na podobné či vyšší úrovni. Stalo se vám někdy, že někdo chtěl stornovat v rámci pobytu? To znamená, že byl třeba nespokojený se službama a chtěl jakoby vrátit peníze. Bohužel se to někdy stane. Myslím si, že nejsme jediný hotel, který jako s tím přijde do styku. Prostě někdo přijede, má jiné očekávání. My se snažíme udělat všechno pro to, aby jsme toho hosta mu vyšli vstříc, když už je na místě, protože není naším cílem, aby potom zpětně třeba jsme to s ním řešili na dálku e-mailem. Vždycky je lepší to vyřešit na místě, udělat pro to maximum. Ale bohužel jednou za půl roku nebo za nějaký další časový úsek se to stane a v ten moment jako my se s hostem vždycky domluvíme tak, aby když doopravdy si představoval třeba něco jinak, tak s ním najdeme společnou řeč a když má tu velkou vůli i přes naši snahu opustit hotel, tak se s ním domluvíme vždycky. A kde je ta hranice, kdy vyhodit hosta? Vyhodit hosta, jako je to drsný termín, ale já si myslím, že vyhodit hosta se stává, když ten host třeba ohrožuje bezpečnost té budovy, jo, tak to je něco, přes co jako nejede vlak a na co my jsme jako hodně citliví a v momentě, kdy se tohle to stane, naštěstí se to taky neděje mnohokrát, tak jsme nekompromisní. A jste nekompromisní i pak v těch storno podmínkách? Nebo když už ho vyhodíte, tak mu vrátíte peníze? Když přijede do hotelu, tak podepisuje, že souhlasí s ubytovacím řádem, kde samozřejmě jsou podmínky toho, jak by se měl chovat a v momentě, kdy ten jeho styl je přes míru a nedá se to ukočírovat, tak jsme taky nekompromisní a peníze mu nevrátíme, bohužel, protože pravděpodobně, když jako se bavíme o tomhle případu, tak pravděpodobně tam ještě zanechal nějakou škodu. On snaží se lidi podvádět a vymlátit z vás pobyty zadarmo?
Určitě takhle. My se snažíme jako pojišťovna ke každému klientovi přistupovat tak, že je čestný, že to, co nám říká, je pravda. Ale samozřejmě z těch našich zkušeností a historicky vidíte, že pokud třeba nějaká oblast v době covidu to bylo v momentě, kdy třeba ty lidi se cítili v nebezpečí toho, že nechtěli cestovat, tak najednou ta nemocnost těch lidí neúměrně rostla. Může to být třeba to, že opravdu v dané destinaci, třeba i v tom Řecku, když byly ty požáry, tak najednou vidíte, jak do té destinace, i když třeba ta druhá půlka ostrova je bezpečná, můžou tam letět, najednou vám vyroste počet těch storen. A ty storna jsou z důvodu nějakého, to znamená většinou toho onemocnění a samozřejmě hodně často v Čechách ten doktor to napíše, nebo ani to neví, prostě když přijdete za doktorem, že vás prostě bolí v krku, no tak vám napíše, že tu angínu máte a vy vlastně máte doklad pro pojišťovnu. Takže samozřejmě s tím trošku bojujeme, roste ta frekvence těch storen právě s takovýmhle případama, kdy ty lidi se cítí nějakým způsobem ohrožený, nechce se jim do té destinace a tak dále. Pak jsou samozřejmě vlny nemocí, které už známe. Typicky je to červenec jsou neštovice, tak tam vidíme nárůst těch storen u těch dětí a to je prostě jenom to, že je ta epidemie, že se zrovna nejvíc jako samozřejmě vyvíjí v tomhletom období. Všeobecně samozřejmě ta nemocnost je trošku větší na podzim, v zimě, než pak v létě. No a pak jsou samozřejmě takové ty kuriózní věci, kdy ty lidi si něco vymýšlí, jakoby zkouší to na tu pojišťovnu a tam už zase třeba kolegové tím, jak pracují dlouho, tak přesně to, co říkal Ondra, že už vycítíte, že tam není něco v pořádku. My i třeba jako pojišťovny pro zajímavost si sdílíme ty data, my máme právo si sdílet ty data o těchto lidech. To znamená typický podvod, když trošku odbočím od těch storen, jsou kufry. Typicky vám přiletí zavazadla, jeden z dvojice zavazadla odnáší a druhý jde na leteckou společnost o potvrzení, že ty zavazadla neprošly. Vím, že zrovna před 14 dněma se řešila kauza u soudu, kdy dvojice si takhle vydělávala na další zájezd. Samozřejmě všichni v těch kufrech mají to nejznačkovější a využijí ten plný limit toho, že ty zavazadla nepřišly. Takže všeobecně se snažíme přistupovat k tomu klientovi, že je čestný, že je všechno v pořádku, ale pak jsou takový ty do očí bijící případy, typicky, že jsou to plánované podvody. Jedna věc je, že klient využije něčeho, že si trošku jako přikráší ten kufr, že tam zrovna měl jednoznačkový tričko navíc, tak to samozřejmě se děje, nedít by se to nemělo, ale pak jsou vyloženě ty plánované věci, kdy ten klient systematicky na té pojišťovně vydělává a je to ve všech oborech toho pojišťovnictví, samozřejmě u těch třeba automobilů a tak dále, už zase ty pojišťovny jsou obezřetnější. Dneska, když se bavíme o digitalizaci, hrozně moc pomáhá AI a různé věci, kdy můžete samozřejmě, které můžete použít ty moderní technologie tak, aby se ten podvod odhalil. My si myslím, že v tom cestovním a u těch storen trošku taháme za kratší konec, protože je tam těžko opravdu tu chřipku, angínu toho klienta nějak zpochybníte a samozřejmě nechceme to dělat, protože zase další věc, že na to doplatí ten slušný člověk a když budete pouze podezírat toho slušného člověka, tak jediný, co je, že vlastně tam zase bude ta negativní reakce těch klientů, když se budete doptávat nějaký lékařský zprávy přehnaně a tak dále. Takže se snažíme, aby jsme plnili, ale samozřejmě tyhle ty podvody zdražují tu službu pak na konci dne všem. To je jasný, že vlastně v podstatě ten člověk pak okrádá ty klienty, toho koncového klienta, protože vy tomu přizpůsobíte cenu toho pojištění. Docela hezký oslý můstek na naši závěrečnou část a já bych chtěl začít otázkou, jak vnímáte současnou situaci v hotelnictví a v cestovním ruchu? Za těch máte oba dva spoustu desítky let zkušeností. Dokážou to už rozhodně srovnat s tím, co bylo a možná se i trošku podívat do toho, kam to půjde dál. Jak vnímáte teď tuhle situaci v Čechách a pro Honzu i třeba i jinde v zahraničí? OK, tak aktuální situace mi přijde třeba na pražském trhu, když začnu z jedné stránky, tak výsledky jako turismu v Praze za poslední rok jsou velmi dobré, trh roste, zvyšuje se napříč trhem průměrná cena za přenocování, i obsazenost, takže jako i běžný smrtelník, kdo se nepohybuje v cestovním ruchu, vnímá, že teď se hodně mění majitelé hotelů, prodávají se hotely, vstupují do toho velké investiční skupiny, takže tohle by nahrávalo tomu, že trh je na vzestupu, ukazují to i data z pražského letiště, který i za ten první kvartál letošního roku byly vyšší než za rok loňský.
to je jakoby taková, bych řekl, takový hezký úvod a to lákadlo možná, co přemlouvá ty investiční skupiny do toho, aby vstoupili do cestovního ruchu. Samozřejmě cestovní ruch potom, když v něm člověk pracuje v hotelnictví, tak vnímá i ty výzvy, které jsou každodenní, a to, když se zeptáte kohokoliv, tak to jsou určitě lidi a zaměstnanci, myslím, a jejich dostupnost, jejich kvalita, jak jsem tady už říkal, tak jako to je to, o co se člověk může opřít a co je strašně důležitý a vytváří atmosféru toho hotelu a úroveň služeb. A bohužel, jako ať už je to, co třeba přijde i hned, jako ta kvalita lidí, která přijde i hned po škole, třeba co se týká nějakého vyučení, tak prostě není na úplně top úrovni a myslím si, že ty hotely musí jako velmi změnit třeba přístup v tom, a koho oslovovat a hlavně jak vychovávat svoje zaměstnance. Jo. Myslím si, že to je velká výzva a někdo říká z kolegů, že třeba tomu bude nahrávat nějaká automatizace procesů, digitalizace. Asi v určité míře ano, ale pořád si myslím, že ta úroveň služeb je založená na lidském faktoru. Honzo, jak vy vnímáte situaci v současném hotelnictví a cestovním ruchu? Tak Ondra to vzal víc z pohledu té České republiky, z pohledu incomingu, tak já tam přidám čísla vlastně za ten outgoing, nebo jak my to vnímáme. Tím, že dneska pojišťujeme vlastně největší cestovní kanceláře, tak máme relativně dobrý přehled, jak se ten trh vyvíjí. Musím říct, že v době po covidu se vyvíjel velmi, velmi dobře, to znamená, ty lidi měli chuť cestovat, vážili si toho, že můžou cestovat. Řekl bych, že i víc investovali do těchto jakoby věcí zážitkových, než že třeba si koupím nový auto, takže ten trh se vyvíjel velmi dobře. My už nějakou dobu si říkáme, že jakoby přijde čas nějakých portálů typu Dynamic Packaging a tak dále, ale naopak pořád vidíme větší a větší význam těch cestovních kanceláří, že ty koncoví klienti jsou rádi, že se nemusí o nic starat a využívají těch služeb těch cestovních kanceláří. Další věc je cena, protože ty zájezdy jsou pro ty klienty výhodný, pokud prostě se v červenci chci vydat s celou rodinou na dovolenou, tak pokud půjdu na booking, budu si brát letenku a tak dále, tak mě to většinou vyjde dráž a ještě musím vlastně věnovat svůj nějaký čas na organizaci toho zájezdu, což většinou není tak jednoduchý, takže ty čísla jsou zajímavý. Tenhle rok, když bych mluvil o tomhle roku, tak je víc podobný tomu roku předchozímu, to znamená, už tam není nějaký velký dynamický růst, ale spíše stabilizace toho trhu, ale jakoby jsem v tomhle optimista, lidi budou chtít cestovat pořád a myslím si, že ten trh bude postupně zase ještě o kousíček růst. Vnímáte nějakou změnu, kterou přináší ta změna té solventní generace? Teď vlastně čím dál víc cestujou. Já jsem přesně dorost do hotelu, kdy už nejezdím do apartmánu a začal jsem jezdit do hotelu. Prostě kolem té 30 najednou tady dorůstá nová generace, která má podle mě hodně jiný představy o celkově cestovním ruchu a o tom, co si představujou. Ty balíčky zážitkový jsou podle mě docela dobrý jakoby příklad. Vidíš tam ty nějaký jako potenciál služeb, který se budou muset změnit, Ondro? Nebo už jako teď na nich třeba pracujete? Jako ta klientela, jak se vyvíjejí požadavky ty klientely? Já si myslím, že klienti jsou přísnější. Mm-hmm. Že třeba když narážíš na tu generaci, tak to vidíme i když člověk vyjede třeba do zahraničí, nebo se jde projít někde po Praze nebo v Brně, třeba super příklad. To znamená, že úroveň gastronomie za poslední roky podle mě jako je úplně někde jinde než před 10 lety a hotely na to musí reagovat. Jo, takže když přijede klient, tak očekává velmi, velmi kvalitní třeba snídaní. Jo, to si myslím, že je strašně rozhodující pro něj. Očekává super personál, očekává si myslím, že velmi dobrou postel, velmi dobrou madraci a to je to, jakoby, co rozhoduje. No. Takže si myslím, že to je ten tlak na to, aby služby byly velmi podobné tomu, co třeba dostanou ve specializované samostatné restauraci. A to je teda velká výzva pro ty hotely, protože ustát to v tom, když musíte mít na super úrovni kongresy, wellness, spa, pokoje a zvládnout to s tím personálem, který někdy není v dostatečném počtu, tak je to výzva, kterou si myslím, že ty hotely hodně zažívají.
Vnímáš ty, Honzo, nějaký výzvy, který řeší ty cestovky jakoby v těch nárokách? Tak co se jednak jsme se bavili, že o té skupině lidí, u nás jakoby já hodně vnímám skupinu 50+, hrozně silně ekonomická skupina lidí, která má zbytný peníze, to znamená už jim odešly děti třeba z domova, nebo už jsou na nějaký vysoké škole, nějak si třeba přivydělávají, tak tohle je podle mě skupina lidí, která teď je pro ty cestovní kanceláře úplně nejdůležitější a přináší nejvíc peněz. Vždycky se mluví o rodině s malejma dětma, ale tam si myslím, že to jsou většinou jako klienti, kteří cestují třeba 1krát do roka, ale ta starší generace už si dneska může dovolit jakoby ty 3-4 dovolený, to je asi ten největší trend, kdy porovnáním, nebo kde vlastně došlo k tomu nárůstu. Ono ani není tak, že bychom byli tolik nových klientů, kteří cestují, pořád je nějaká skupina lidí, která na tu dovolenou nepojede nebo bude sedět doma, ale tyhle ty lidi začali cestovat vícekrát do roka, tak z toho si myslím, že je ten největší nárůst. To je jakoby ten trend, který si myslím, že udělal ty nárůsty na tom trhu. No a co se týká nějakých výzev, tak je to asi podobný to, co říkal Ondra. Ta náročnost toho klienta je velká, je i velký tlak relativně na cenu, protože dneska porovnání těch cen je jakoby hrozně dostupný a během prostě pár minut mám srovnaný konkurenční nabídky, takže je to i o tom, aby ten subjekt na tom cestovním trhu si udělal nějaký prostor pro svůj zisk, protože bez toho zisku se fungovat nedá. Někteří klienti mají pocit, že jo, ale samozřejmě není jakoby, řekl bych, jako k prospěchu klienta říkat, hele, já to dělám bez zisku, každý podniká kvůli zisku a díky tomu zisku pak můžu dál rozvíjet ty svoje služby, takže si myslím, že i ten tlak na cenu je docela jakoby složitý, je to výzva. No a myslím si, že celkově jakoby ty výzvy jsou, ať z pohledu legislativního, cestovní kanceláře musí splňovat jako celou řadu jako legislativních výzev, je to i pojištění insolvence, kterými dneska jakoby k cestovním kancelářím nabízíme, ale je to pro ně další náklad a je to v podstatě jediný subjekt podnikatelský, který dneska musí být pojištěn na svůj vlastní krách, takže to si myslím, že je další výzva, to, že zodpovídají za celý ten zájezd, že jak dopadne, to bylo vidět v době covidu, kdy vlastně vy jste měl peníze u svých jakoby dodavatelů, ale dál jste musel tomu klientovi garantovat nebo vracet ty peníze, takže i ta odpovědnost, je to práce s klientem, takže odpovědnost je za zdraví toho klienta, tak to jsou všechno výzvy. No a pak měnící se svět, myslím si, že dneska je třeba vnímáme různý protesty proti overturismu a tak dále, to jsou zase signály těm lidem, že se mění prostě nějak ta nálada v té společnosti nebo na nějakých toho, většinou bych ale řekl, že jsou to jako malý skupinky lidí, ale dokážou ten mediální oblast, teď jsou to typicky kanárský ostrovy, kde prostě je vyfocená za mě jedna pláž, kde ty lidi se rozhodli, že tam ty turisty nechtějí, protože třeba nejsou v tom turismu zahrnutý, takže je to i to, že ty informace, i ty negativní se velmi rychle šíří a někdy to není úplně jako objektivní obraz, to asi známe všichni, že to vypadá jako katastroficky a takhle si myslím, že ta dynamika toho trhu, to je asi za mě největší výzva, i když sám nejsem v cestovní kanceláři, tak za ně to vnímám, že to je opravdu složitý obor a těch výzev, které musí čelit, je celá řada. Jaký digitální výzvy máte pocit, že nás čekají v nejbližších letech, nebo i v těch vzdálenějších? AI je samozřejmě dobrý příklad, ale věřím, že je tam toho jako víc. Dneska jsou standardní karty, prostě klíče úplně zmizely prostě za poslední dekádu nebo 2. Jakou ty tam nejvíc vnímáš jako změnu, která tě čeká, anebo kterou plánuješ i třeba? Ten tlak, nebo celkově si myslím, že hosti, turisti, cestovatelé i my jsme dost naučení už na zjednodušení celého toho procesu. To znamená, vychovali nás letecké společnosti s online check-inem, takže online check-in je dneska už běžnou součástí, myslím si, toho ubytovacího procesu, takže jakoby výzva ze strany hotelu je, když se bavíme teda o té digitální části ze strany hosta, ne to, co se děje uvnitř hotelu, co host nevidí, tak tam je úplně standardní mít automatizovanou komunikaci s tím klientem, poslat mu všechny důležité informace před příjezdem, ať už proto, aby host byl spokojen a věděl, co ho čeká, ale i proto, aby jsme dobře dokázali komunikovat jako naše služby a předali je jako ve velmi dobré formě tu nabídku hostovi a zvýšili tak šanci na nějaký upselling. A ten host jako v momentě, kdy přijede, tak už může mít automaticky, může být začekován, může si automaticky vyzvednout kartu
bez toho, aniž by se domluvil s recepčním, tak může se jít ubytovat. Můj osobní názor je, že tenhle ten automatický systém bez třeba jsou hotely nebo spíš apartmánové domy, hostely, kde to funguje bez recepčního. Myslím si, že hotely by tu recepci pořád měly mít, pořád by měl tam být ten lidský kontakt a cokoliv, ať už se ten host chce zeptat, nebo ať tam prostě vidí tu lidskou osobu. A zajímavé je, že poslední roky se uvádí, že by jako ten směr bez recepce je prostě, by se tím měli vydat všichni, nebo by aspoň měli najít nějakou úroveň mixu, jo, takých self-check-in kiosků a recepce, ale jedna společnost česká udělala průzkum mezi klienty a jenom 8% touží potom, aby měli hotel bez recepce. Jo, naprostá většina tam tu recepci chce. Jsem tady měl krásnou diskuzi a zajímalo by mě, jak ní souhlasíš. My jsme došli k tomu, že čím víc má hotel hvězdiček, tím víc lidí bych tam měl potkat. Protože chci, aby mi, když mám 5, tak chci, aby mi někdo zaparkoval auto a prostě chci, aby mi někdo přinesl jídlo a nechci tam nepotkat tu recepční vlastně. Souhlasil bys s tím? Souhlasil bych s tím. Jeden můj kolega má takovou vizi, co by se mělo dít do budoucna třeba v gastronomii, že buď budou ty restaurace úplně jako super top, luxus, anebo to bude jakoby styl úprava fast foodu nebo jakoby v tomhletom, jo. Takže já s tím, ne ve všem jako jsem s tím zajedno, ale myslím si, že jako to dobře nastínil a v podstatě, když si ten host v dnešní době zaplatí slušný peníze za hotel, tak očekává kvalitu služeb, protože druhá možnost je, že si pronajme apartmán a jde tou druhou cestou. Vidíš nějaký trendy v té digitalizaci a celkově technologií, které vám jako mění práci? Tak určitě, jako myslím si, že je důležitý, to tady Ondra zmiňoval, ptát se toho klienta, co vlastně chce. Že my si můžeme říkat, hele, ty nechceš recepci, samozřejmě je tam i ta věc, že samozřejmě ta firma díky používání technologií šetří nějaký náklady, ale vždycky by tam měl být na tom prvním místě ten klient a zeptat se ho, jak to vlastně kliente chceš ty. Já vnímám tu digitalizaci hlavně právě jako zkvalitnění služeb toho klienta. Je to třeba při nahlášení škodní události, zrychlení té škodní události, to, že klient má třeba druhý den peníze na účtě za to storno a může jakoby si za to koupit další pobyt v hotelu. To souvisí s tím, že tam to AI pomáhá hrozně moc. Dneska už třeba jsme schopni číst lékařské zprávy, to jsou takový ty výzvy, které nejsou úplně standardní a je potřeba do takových věcí investovat. Dlouhou dobu jsme si říkali, že vždycky, když klient k nám do pojišťovny zavolá, že bude mluvit s lidským člověkem nebo s člověkem, že nikdy nebudeme používat takzvanou plechovou hubu a tak dále, ale dneska už zase vidíme, že takový ty běžné věci, takový ty rychlý se dají jako odbavit tou AI prostě, která s tím člověkem může mluvit, může to fungovat, ale je to potřeba to udělat dobře, nenásilně a vždycky budou věci, které jsou složitější, už vůbec nemluvím o asistenčních případech, kdy tam bude potřeba kvalitní člověk a aby s ním mluvil, takže i my, který jsme říkali, že nikdy, tak se dneska zabýváme tím, jak by ty nejběžnější dotazy, nebo právě když přijde nějaká nenadálá událost, kde těch hovorů opravdu jako je strašně moc a nejde to samozřejmě pokrýt běžnýma zaměstnancema, tak třeba tady by to AI mohlo pomoct a mohl by v podstatě komunikovat s tím člověkem robot. Ale chce to podle mě dávkovat postupně, musí tam být určitě ta kvalita, protože si pamatuju, já nedávno jsem řešil nehodu a než jsem nahlásil značku robotu nebo tomu člověku, tak to trvalo půl hodiny a byl jsem někde na poli ve stresu, takže pokud ty věci nefungují, ty technologie, tak je to cesta, která je za mě špatně, ale samozřejmě digitalizace jakoby je potřeba se o tom bavit, ale vidět tam toho klienta a ptát se toho klienta, jak on to chce a ne si tam jenom to. V tom cestovním ruchu jsme se bavili, že cestovní kanceláře před 20 lety, že určitě dneska už cestovní kanceláře nebudou a cestovním kancelářím se daří, protože zase ten člověk jakoby rád se nechá jako hýčkat, rád jakoby ty peníze zaplatí za to, aby mu někdo ten zájezd sestavil, aby se někdo na tom zájezdě o něj staral a pořád si, to jsme se bavili, pořád je tady prostě velmi silná ta generace 40-50 plus, která pořád ten kontakt s tím člověkem chce a já jsem přesvědčený, že časem i ty mladí přijdou na to, že to není úplně tak špatný přijít na tu
recepci a pozdravit živýho člověka. No. My si v marketingu říkáme, že nás AI určitě nepřipraví o práci, dokud klient nebude umět říct, co chce a vědět. A myslím, že v tom hotelnictví je to podobný. Že ten klient má nějaké očekávání, ten zákazník, který tam přijde, ale vlastně přesně neví, co chce. To je jakoby od nás, aby my jsme mu ukázali, co je skvělý a aby si to užil a aby to bylo dobrý. Já mám poslední otázku na vás. A ta je, co jste se naučili za svoji kariéru? Co je to nejvíc, co vás naučila ta práce, kterou jste dělali? Kterou děláte? A jako za mě si myslím, že to je nějaká odolnost, odolnost vůči stresu, umět naslouchat. To si myslím, že je nedílnou součástí. A naučilo mě to taky, že člověk nikdy neví, co se ten den stane. A pro tebe, Honzo, co tě práce naučila? Asi tu práci s lidma, komunikaci s lidma, takový nadhled, to si myslím, že jsou takový ty příjemné věci, samozřejmě člověk by měl být odolný a tak dále, ale tohle si myslím, že jako za mě úplně to nejdůležitější, získává člověk spoustu známých, spoustu kontaktů, ví, kdy se na koho kde obrátit, tak to si myslím, že je za mě takový jako nejcennější, kromě těch jako těch dovedností, které jsou ty hard, že člověk je schopný napsat slušně e-mail a tak dále, ale tohle si myslím, že je nejcennější. Myslím, že jsme to krásně shrnuli a vlastně mě teď napadá taková věta, že u toho storna, u toho našeho tématu je to stejný. Nejdůležitější je naslouchat, mluvit přímo s lidma a být s nima trpělivý, ať už se myslí cokoliv. A tím bych to rád ukončil. Moc vám děkuju, Honzo i Ondro, o tom moc příjemný povídání a třeba se ještě někdy potkáme u nás v Bukolu na podcastu. Díky za pozvání. Děkujeme.